Na tvém Instagramu jsem viděl nedávno nějaký recept, že k fotbalu patří kuřecí paličky. Smažený kuřecí paličky, no, na fotbal, no. Na fotbal, jo? K fotbalu. Jak to? No, protože je to super. Jednoduchý, koukáš na fotbal, smažíš si kuře, uděláš si k tomu nějaký dobrý dip. A ten recept tkví v tom, že ty kuřecí paličky nejdřív předvaříš. Ano. To znamená, že to máš úterý na Ligu mistrů, ve středu na Ligu mistrů. A jelikož už je to uvařený, tak to máš i na víkendovou ligu. Ještě normální. Mezi tím konferenční liga ve čtvrtek? No, tak jasně, no. Jo? A ještě víkend? No, vydrží ti to. Vydrží to. Když to uvaříš a dobře ti chladí lednice, tak... A ty myslíš jako takový ten fanoušek doma u televize, jo? Doma u televize, no. Na stadionech? Na stadionech v Čechách musí být klobása. Klobása, jo. Jo, můj kamarád náhodou je šéf výroby klobás na fotbalový stadiony v Praze. Hodně se přou fanoušci, slávesti, Spartani a bohemáci, kdo má nejlepší klobásu, ale třeba ta pálivá paprková je od stejného výrobce na všech třech stadionech stejná. Jo? A to podle mě doteďka nikdo nevěděl. To nevím. A jde o to už jenom, jaký připravy. Jestli udělají prostě na tom tálu s hromadou oleje, nebo jestli někde rozdělávají to dřevěný uhlí a tak dále. Ale ta pálivá papriková je na všech třech staďákách stejná. Ano. Plus navíc na Bohemce a na Spartě mají ještě sladkou variantu. Pak je pálivý cigáro, který je na Spartě a na Bohemce. Sladký cigáro mají na Spartě. Tam mají ještě šunkovou klobásu, která je i na Slávii. Na Slávii mají navíc ještě norimberský klobásy a bavorskou sekanou. A největší truf má Bohemka, protože tam grilluje celý Katy, že jo? Ano, ano, ano. Ty máš takový přehled, tyvo, o tom žrádle, tyvo? Kvůli tomu tam... Ne, jako Petr úplně slintá tady. Já bych zavedl kravý mozky na všechny stadiony. No. On to nikdo neviděl. Aha, dobrý. Jsem měl v tom... To jsem měl na tom ostrově, když jsme mi o těch pokrmech, ale... Klobása, jo, ale že máš takovýhle přehled, jsem netušil, člověče. No, protože to vyrábí kamarád, že jo, no, tak. Pro všechny kluby. Já jsem mu samozřejmě po cestě sem ještě volal z obchvatu, abych si to ujasnil, jak to je správně, abych tady neřekl nějakou blbost a někdo mě pak neříkal, že jsem si to vymyslel. Nicméně klobásy jí i Roberto? Kde jo? Jo, chutná ti to? Moc ne, co? Jako spíš pizza. Spíš pizza, jo? Spíš pizza. Ale jako dobrá, dobře udělaná. Dobrá pizza. Neapolská pizza, nebo římská pizza. Že víš, jako Itálie máme různý ty pizzy. Jako no, a máte tam pizzu Havaj? Ne. Ta římská je ta vysoká, že jo? No, taková focaccia. Ne, Havaj... Jakože ananas nepatří do pizzy. Znám, jako je to krásná země, ale nevím, co to je na pizzu. Znáš to? Víš, že to existuje? Jako někoho mi to říká, že něco takového existuje. Co když někdo klobásy nejí, tak je nějaká alternativa pro fanoušky? No, asi jak na kterém stadionu. Já to... No ne, a měla by být tak jako z tvého úhlu pohledu. Měl by nějaký sendviče, saláty v takových krabičkách, když třeba někdo nejí maso, to by tam měli mít, aby bylo na výběr, aby tam nebyla jenom klobása, langoše a smažák. Jako. Sledujete hodně fotbalových fanoušků na těch sítích? Já si myslím, že jo, no. A dávají ti jako často feedback, že komentujou, jestli tenhle recept fungoval, jestli to bylo dobrý, nebo jestli to bylo hnusný. Jo, hodně často mi posílají i fotky těch svých výtvorů a často píšou, jako, že je to návod pro debily, když to tak řeknu blbě, že podle toho uvaří prostě i kdo vařit neumí. Tak jsem rád, že to tak funguje. Ale lidi posílají, že to je dobrý, že to máš jako dobře na to nastavený a chutná to, ale já bych zavedl normálně na stadiony do těch kiosků, jak to prodávají, obrovskou bednu bych tam dal normálně čistokrevného pařížského salátu, vole, s těma rohlíkama. Vole. A vždycky by to bylo kelímek jako 20 deka, 30 deka, ty bys měl půl kila nečum, jo? A k tomu bys dostával ty rohlíky, dával bych to klidně za 100 pade, ale tohle bych tam zavedl. Otázka je, jak by to bylo v tom vedru, no, aby nebyla to, co má teďka těhotnej. Ale tohle by byl můj sen, kdyby takhle někdy bylo. Vím, že v Teplicích se to objevilo jednou ve Vipce. Měli to a pak normálně, už ne. A pak už pak ne. Už ne, asi se někdo z toho to posral. Ale tohle by mě bavilo. A nebo chlebíčky. Ty vole, to by to se jsem právě říkal. Jak v divadle, víš, se rozdávají ty chlebíčky, nebo prodávají ty chlebíčky, tak to by taky. Ale asi to kvůli teplu a možná nějakým dneska zase legislativním problémům nejde dělat. No. Byl jsi v divadle někdy? Byl jsem v divadle. Teďka dokonce tam i vystupuju, takže dojdi, já tě rád pozvu a můžeš v 15. řadě se na mě dívat. Co to je jako za představení? To je představení o mně. Jak se to jmenuje? Já jsem já. Překvapivě.
Možná to slůvko su je tam ještě zbytečný, tak jo, jako navíc, tak ne? Zní to narcisticky, ale není, je to sranda, urážím sám říkal sebe. Říkal jsi narcisticky. No, já nevím, nebo nacisticky. Ne, já jsem dobře slyšel. Narcisticky, ale není to tak, já tak jenom možná působím. Ty teda sleduješ kuchaře a vaříš podle něj taky? Já se snažím občas něco podle něho udělat, ale on má hroznou nevýhodu a to je vlastně jeho jediná chyba, a tomu vyčítají i lidi, že on vždycky do všeho dá vývar. Co pak máš doma, vole, vývar furt? Já jo, no. No právě. No. Takže on vždycky udělá něco, už to vypadá dobře, už si říkám, ty já to odpoledne udělám a on. Pak vyndáš z lednice vývar, pokud nemáš vývar, tak nemáš vývar, no. Vašku, ty jsi pilář, jsi taky kuchař? Já jsem vyučený kuchař číšník. Ty jsi vyučený kuchař číšník. Hmm. Takže zrovna musím říct, že jak jsem od 16 byl už v tom dospělém fotbale, tak i od 16 jsem byl na intru na bytech sám a dokázal jsem se o sebe postarat, takže myslím si, že to skloubení kuchař-číšník s fotbalem bylo pro mě ideální. No. Znáš jeho recepty? Znám, ale ještě jsem neviděl knížku, teda koukám na internet. Se na všechno musíš podívat, my víme. Koukám na to na internetu a už taky jsem podle toho vařil, a teď už nevařím. A jsi dostudovaný, dostudoval jsi to? Jo, jo. A ty jsi vyučený co? Truhlář. Ty jsi elektrikář, nebo co jsi? Kuchař, truhlář, elektrikář. Bo. A ty jsi co? No, můj táta byl truhlář. No, já se tam tebe, co jsi? Já jsem studoval aeroplány. Jako... Co? Letadla. Jo, takže jsi modelář. Jo, dobrý. A ty jsi co? Já jsem číšník. No, tak jsme tady dobrá skvadra. Ty jsi tady jediný inženýr, ty vole. Já jsem inženýr, no. Sorry, kluci. Omlouvám se. No, tak ty seš taky od nás. Se sem taky hodíš, hele. Jdeme na charitu. Tam je taky nasekaný roští, no. Tak pojď, no. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.